Renata, Ondra, dva kolegové, každý z jiného těsta, kteří pro vás budou připravovat rozhovory se zajímavými hosty. Na témata, která rozhodně nebudou nuda, nejenom z oblasti kybernetické bezpečnosti. Z exkluziv Na vlastní nebezpečí. Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody našeho podcastu Na vlastní nebezpečí. Dnes máme tu čest přivítat našeho milého bývalého kolegu Petra Majerčáka ze společnosti Extreme Networks. Petr má za sebou víc než 15 let zkušeností v oboru IT a telekomunikace. Jeho odborné znalosti pokrývají širokou škálu technologií, včetně síťové infrastruktury, kybernetické bezpečnosti a digitální transformace. Během své kariéry úspěšně vedl řadu projektů, které přinesl významné přínosy pro jeho klienty a samozřejmě také partnery. Kromě své profesionální kariéry je Petr také vášnivým sportovcem. To všechno o něm víme. Co rád dělá? Rád běhá, rád lyžuje, jezdí na kole a skvěle hraje tenis. Dnes se s ním podíváme do světa síťových technologií, probereme výzvy a inovativní řešení, která společnost Extreme Networks nabízí. Petře, vítej v našem podcastu Na vlastní nebezpečí. Děkuji za úvod, děkuji za milé slova, děkuji za přivítání. Vážím si toho, že tady strávíme spolu krásnou hodinu a s tím sportem už to není tak vášnivý. Potom, jak jsem se stal otcem, tak běh, kolo a všechny tyhle jako atrakce jsou na druhém koleji. Takže těším se, až se k tomu zase jako vášnivě vrátím s dcerkou, takže... Doufám, že to bude brzo. Ano. Přejdeme teda k našemu tématu, co nás dneska všechno čeká. Budeme se bavit samozřejmě o společnosti, kterou skvěle reprezentuješ, společnost Extreme Networks. Mohl bys nám krátce společnost představit a například i to, jakým způsobem se vaše společnost odlišuje od svých konkurentů na trhu síťových řešení? Jasně. Extreme Networks je americká společnost založená v roce 1996. Doufám, že to říkám správně. Takové specifikum v rámci toho našeho segmentu na tom trhu je, že se opravdu věnujeme síťové infrastruktuře a netříštíme naši energii a naši pozornost na jiné druhy řešení. To znamená, vy víte, že je tady celá škála výrobců, který dělají, já nevím, storage, networking, servery a tak dále. U nás to specifikum spočívá v tom, že opravdu se věnujeme pouze digitální infrastruktuře, networkingu, a pokud bych měl pojmenovat naše celé portfolio jednou větou, tak bych řekl, že děláme switche, access pointy a moderné management systémy a softwary, které pomáhají řídit dneska komplexní moderní sítě. Takže tolik v kostce o Extreme Networks. Co se týče českého zastoupení, tak málo lidí ví, že nás tady opravdu hodně, protože v Brně se provozuje jeden z našich G-Tech center. Aktuálně je tam kolem 25 lidí. Jsou to Češi, Slováci a různé další národnosti. Pomáhají nám pokrývat vlastně požadavky zákazníků podle principu Follow the Sun. Takže máme velkou šanci, že se dovoláme třeba Slovákovi nebo Čechovi. Dokážeme tomu nějakým způsobem jako jít naproti a pomoct. No a Praha je zajímavá pro Extreme, protože díky té kvantitě těch lidí, tak Praha by měla být jedním z hubů Extremeu a máme tady několik pozic, které pokrývají globálně nějaké typy vlastně jako pozic v rámci Extremeu. To znamená, mám tady kolegyni, která je zodpovědná za marketing v rámci celého regionu, Dagmar Krausová, máme tady Tomáše Bergmana, který je odpovědný za channel v rámci jako velkého regionu v rámci Evropy. Mám tady kolegyni Kristinu Osipovou, která je zodpovědná za channel taky třeba pro Izrael a pro další jako země na Balkáně. To znamená, my si ty informace dokážeme sdílet a ta blízkost toho vendora, protože my nejsme tak velký vendor jako naše konkurence, když se podíváte na Gartner, ale jsme jako technologicky zajímaví a díky tomu, že nejsme typický korporát, nejsme typický obrovský korporát, tak ta blízkost těch lidí, které mají jako velkou znalost toho produktu, je třeba na jeden telefonát. Jo? Třeba hromada lidí bude znát Zdeňka Palu. Zdeněk Pala začínal na pozici systémového inženýra a aktuálně má na starosti jako globální manažer jeden z našich jako klíčových produktů Cloud IQ Site Engine, management pro třetí strany. Takže tolik v kostce o Extremeu. Děkujeme za krásný úvod. Mě by zajímalo ty hlavní produkty, ty se trošku nakousnul, tu Cloud Engine. Několikrát jsem ho viděl na vašich prezentacích. Přemýšlím, kdybys mi shrnul pár těch vašich produktů, protože jsi říkal několikých, který jsou ty hlavní jakoby špičky toho, co dělá Extreme. Protože vždycky má ten vendor nějaký podprodukty, který tam nějak jsou,
svítěj, ale to top, který vás dělá Extremem, můžeš mi zmínit, který to jsou? Jasně, pokud bych se na to díval tou mojí československou optikou, tak to, co nám tady na našem trhu jako nejvíc otevírá dveře k zákazníkům, je právě ten náš multivendor management. Pokud si představíte náš market share, tak vlastně my jako Extreme nemáme tak velkou instalovanou bázi zákazníků, to znamená, my s touhletou plnou vědomostí a s tímhletím respektem se snažíme ty naši produkty stavět tak, aby byly jako pro toho zákazníka nekonfliktní. To znamená, typicky ten zákazník dneska má několik vendorů ve své síti a typicky těch switchů přibývá, protože strašně roste počet zařízení, co potřebují do ty sítě. Jo? Když se podíváte na 90. 80. roky, když vznikal internet, tak vlastně v ty síti byly desítky milionů zařízení. A v roce 2024 máme připojených vlastně k sítí nějakým způsobem 15 miliard zařízení a za dalších 5 let se to má dostat na 30 miliard, protože vlastně ta potřeba a vlastně ten konvergovaný Ethernet je vlastně dneska všude a je to jako strašný trend. To znamená, jeden z našich klíčových produktů je management, který dokáže pokrýt i sítě jiných vendorů. To znamená, pokud zákazník díky tomu, jak je na trhu dlouho nebo jak rostl, si kupoval na začátku vendora A, pak zjistil, že mu to nestačí, potřeboval lepší řešení od vendora B, pak byla cenová akce a bylo výhodný si koupit vendora C, anebo přišel zrovna manažer, který znal ty lidi. To je takový typický scénář, že máte multivendor síť, tak ten náš management dokáže tyhle ty sítě krásně přikrýt. Jako jednu z referencí... Řídí a vyčítá z nich informace, dokáže s nimi takhle pracovat. Dokážeme to vyčítat, dokážeme to grafovat a dokážeme to i řídit a nastavovat. Hezká reference je v rámci Moravskoslezského kraje, když jsme pod ten náš management dokázali dostat vlastně zařízení v 8 nemocnicích a když jsme to počítali, tak jsme napočítali nějakých 32 operačních systémů. Jo? Což strašně jakoby zefektivňuje a ulehčuje a rozváže to práci a ruce vlastně těm lidem, co mají odpovědnost za to, že ta síť bude opravdu jako pod dozorem. Takže ten management je vlastně jakoby z toho pohledu klíčový. Další produkt, který je který zažívá takový jako boom, je moderní fabric networking. Zase, když si jako pomůžu trošku jako historii a retrospektivou, když vznikaly ethernetové sítě, tak vlastně ten požadavek vzniknul jako reakce na studenou válku, kde Amerika se bála, že v případě, že by se zničily nějaké typické komunikace jako dálnice a pozemní věci, tak bychom potřebovali ty informace dostávat nějakým jiným způsobem na jiné místa. Proto to byl jeden jako z driverů, proč vznikl vlastně jako celý internet. No a tím, jak to nabobtnalo, jak jsme se dostali k tomu, že máme těch 15 milionů deviceů, tak nám ty sítě strašně sezložitily a my jako lidstvo jsme za těch 30 let pokaždé jenom retrospektivně reagovali na ten požadavek. Že potřebujeme vícero cest mezi Amerikou a Evropou, že potřebujeme vymyslet protokol, který nám zabezpečí vysokou dostupnost a tak dále. No a ty zákazníci dneska si kupujou switche vlastně v roce 2024 a nabutují si tam ten operační systém, který vlastně nese ty fragmenty těch 80. a 90. let a moc o tom jako nepřemýšlí. A pak je teda jiný přístup, pak je přístup toho moderního fabric networkingu, který se začal standardizovat v roce 2010, kde my jako lidstvo jsme měli už plnou vědomost, jak ta internetová síť ve světě funguje a zjednodušili jsme to a ořezali jsme typicky nějakých 6 až 8 protokolů na jeden protokol, který řídí ty data. Takže to je druhý náš klíčový produkt, kterým se zásadně odlišujeme od naší konkurence. Má to strašnou spoustu bezpečnostních jakoby dopadů, tohle to jako naše fabric řešení. No a třetí, když jsem to zmiňoval tehdy tou jednou vetou, tak je to určitě bezdrátová Wi-Fi technologie. Asi si budete pamatovat, pár let dozadu byly vlastně k dispozici na trhu 2 moderní cloudové bezdrátové řešení. Byla to tehdy společnost Mist a společnost Aerohive. Mist byl akvizován společností Juniper, protože Juniperu chyběla Wi-Fi. A nám v Extremu Wi-Fi nechyběla, ale chyběl nám moderní cloud, postavený na mikroservisách, na 4. generaci toho cloudu, tak vlastně z toho důvodu jsme my akvizovali společnost Aerohive. Takže vlastně ta Aerohive Wi-Fi, ta cloudová Wi-Fi dneska je... myslíš jako management v cloudu? Management v cloudu. Tak. Takže to jsou jako naše hlavní produkty. Hlavní 3 produkty. A říkám, ten rozdíl vůči konkurence je, že naše know-how, naše vývojová kapacita je směrovaná pouze na tyhle vlastně networkingové infrastrukturní věci. Ty už to tady asi v kostce i popsal. Když by si měl vypíchnout výhody používání produktu Extreme Networks
Mohl by si vypíchnout 2, 3 oproti Gartnerům, oproti vaší konkurenci. Asi můžeme i zmínit, kdo je vaší největší konkurencí na trhu. Můžeme to zmínit, jsou to, když si dáte Gartner LAN, WAN, infrastruktura, tak je určitě jako najdete, není to žádné tajemství. Dneska je to společnost Cisco, společnost Aruba, to jsou takové jako naši jako hlavní jakoby konkurenti na tom trhu. Pokud bych měl jako najít nějakou diferenciaci, v čem to my děláme jinak. Ta výhoda, aby ten zákazník jakoby... Určitě si pomůžu zase tím managementem, kde my dokážeme pokrýt tím managementem portfolio i ostatních výrobců. To je jako první velká věc. A máme to tady jako nasazený v rámci republiky u významných firem, u významných zákazníků. Největší reference, pokud můžu zmínit, tak je asi Škoda Auto, který mají jako tisícovky switchů a je to pokryto naším managementem. A druhá velká výhoda spočívá v tom, že součástí toho našeho managementu je část, která se dneska nazývá Network Access Control neboli 802.1x. Vy víte, že dneska se hodně mluví o NIS 2 a vlastně jeden jakoby security důvod, proč je tahle ta komponenta důležitá je, že vlastně vy díky ty komponenty zjistíte, kdo v tu síť používá. To znamená lidské a strojové identity, jo? Že ten management zareaguje na požadavek zařízení, co se chce připojit do sítě, zeptá se ho, kdo je a na základě toho mu nastaví oprávnění. Třetí velká výhoda toho managementu je, že každé naše zařízení, každý náš switch, každý náš access point dokáže fungovat jako senzor pro analytický data. To znamená, vy pod jednou kostkou, pod jedním softwarem dokážete říct, jaké aktivní prvky máte v síti, kdo tu síť používá a jak tu síť používá. Typicky na to každý výrobce má několik softwarů, několik nástrojů, několik licencí, několik školení a tak dále. A tyhle ty 3 věci nám strašně jako pomáhají ulehčovat těm zákazníkům život. Takže to je jako velká výhoda. Druhá velká výhoda v rámci toho switchingu je ten Fabric protokol, který se začal standardizovat v roce 2010. Je to Shortest Path Bridging, 802.1 AH standard. A tím si pomáhám k pojmenování další výhody. V Xstreamu se snažíme ty věci dělat standardizovaně. To znamená, nemáme tendenci vymýšlet proprietární protokol a dělat zákazníkový zámek, jo, aby používal tu naši technologii. Jo. To znamená, máme to postavené na standardech. No a ta třetí je vlastně jakoby ta univerzálnost toho cloudového řešení. Jo, že máme moderní, robustní cloud, můžeme ho provozovat, jenom pro vaši představu, co to znamená cloudové generace. Ten cloud vám běží v Evropě, nebo máte jenom Ameriku? Na několika místech v Evropě je to geograficky rozdělený. Dokonce díky ty virtualizaci a díky tím mikroslužbám nám to běží v Google Cloudu, v Amazonu, anebo v Azure. To znamená, nám je úplně jedno, jaký tam je podvozek, dokážete to provozovat. Typicky jsou tady jako velké retaily, velké e-shopy, co by nechtěli, aby měli management hostovaný u Amazonu, protože je to pro ně konkurence. Asi no. Takže je tam možnost volby. Je tam možnost volby, což je skvělý pro toho zákazníka rozhodně. Přesně tak. Mě by zajímalo vlastně, pro koho ten Xstream Networks je určený, jakoby velký, malý, jo, jestli jakou pokrýváte vlastně škálu, kdo si to může vlastně koupit, pro nějaký cíl toho trhu cílíte. OK. Zase, když se podíváte na naše marketingové materiály, tak tam uvidíte, že děláme takzvané end-to-end networking. To znamená, dokážeme začít malým switchem, který má 8 portů, a dokážeme to ukončit až switchem, co má, já nevím, 32 100 gigabitů. V roadmapě už máme 400 gigabitů, protože postupně si to ten trh jakoby žádá. To znamená, máme zákazníky z manufacturingu, z healthcareu, z retailu, z governmentu. Nedá se asi říct, že vlastně jako máme dokonce jako service providery, jo? Je to třeba Telia nebo Nordic Telecom, jo? Jsou to jako providery, co přešli třeba z MPLSky na náš Fabric. Kdybych měl vypíchnout 2 vertikály, co nám nejvíc fungují, nebo po kterých jako největší jako když se podívám na pipelineu, tak je to healthcare a manufacturing. Tam máme asi nejvíc zákazníků, ale typicky, já nevím, jsou to malé školy, které mají cloudovou Wi-Fi. Jo? Třeba jako často teď slýchávám, že ty firmy investovaly do vybavení, nakoupily drahé počítače, tablety, a mají tam levný access point a zjišťují, že prostě připojí 30 tabletů za 10 000 jeden, jo, že chtějí připojit device za 300 000 na APčko za 3 000 a nachází tam úzký hrdlo a už si postupně uvědomují, že ta Wi-Fi je vlastně strašně kritická část té infrastruktury dneska. Takže máme zákazníky tam, ale
pořád je potřeba přelomit tu jakoby hranici. Chce to prostě zákazníka, co opravdu považuje networking za klíčovou infrastrukturu, který prostě má na tom postavený biznis, jede 24/7, nebo prostě potřebuje, aby to fungovalo, jo, bezvýpadkově, aby tam byl roaming, aby tam byla konvergence rychlá. My dobře víme, protože spolupracujete s námi jako s distributorem Exclusive Networks, tak samozřejmě víme, jak se vám skvěle daří, jak rostete, do jakých velkých dílů se dostává Extreme Networks, což je skvělé. Mě by zajímalo, jak vidíte třeba budoucnost na českém a slovenském trhu. Ty víš, že zastupuju channel v Exkluzivu, tak samozřejmě se ptám jako channelista, nechci říct jako kanálnice, ale jako kanálník, jak třeba chcete i rozšiřovat vaši partnerskou síť. Zejména se ptám na Slovensko, protože vím, že jste tam udělali zásadní kroky, že se vám tam daří. Tak co plánujete v blízké budoucnosti v Čechách a na Slovensku? Dobře, pojďme to rozdělit teda na Česko a na Slovensko. Pojďme. Pokud bych měl říct, jaký je split mezi Českem a Slovenskem, tak pořád jako gro... Dominantní jsou Čechy. Dominantní v rámci jako market shareu Česká a Slovenska jsou Čechy. Já jsem v Extremu od začátku vlastně tohohle roku a vlastně s mým příchodem se povedlo, že jsme dostali i slovenský hovoriaceho obchodníka, protože mám na starosti obchody na Slovensku. Takže jazdím teraz po Slovensku viacej, stretávám ľudí. Stále je to Petr Majerčák, ano dámy a pánové, jenom se přepnu do slovenštiny. Ano. Stretávám tam nových partnerů a nových zákazníků. Na tom Slovensku je to špecifické v tom, mám pocit, že sa nám strašne ľahko darí osloviť nových zákazníkov a robiť takzvaný akvizičný biznis. A je to práve dané tým, že ten market share Extremu na Slovensku je oproti Čechám možno 10krát menší. To znamená, pokiaľ sa v Čechách bavíme o jednotkách percent, tak na Slovensku sme do percenta. Takže vy viete, ako fungujú tie ekonomické poučky, že vlastne do 10% market shareu vlastne dokážete predať ten produkt celkom ľahko, potom už potrebujete nejaké procesy, väčší tým ľudí a tak ďalej. Takže ja tam vidím strašne veľký potenciál a mám z toho osobne veľkú radosť. Stále, keď idem navštíviť rodinu, tak sa pozerám, že kde je vedľa diaľnice, jaká firma a vravím si, že tu by som mohol, tam by som mohol. Takže to je veľmi príjemné a máme na to ako výborný feedback. Blog, poznámky. Manželka dělá nebo ty? Keď sa dostaneme k tomu zákazníkovi, tak vlastne máme ako veľký ako success rate, že minimálne to končí nejakým POCčkom a potom nejakým obchodným vzťahom. No a co se týká Čech, tak tady nám nejvíc funguje manufacturing a healthcare. Jo? Tam vlastně ten healthcare je takový segment, že opravdu dneska máme jako projekty, kde ta telemetrie, ten sběr dat z těch různých lůžek, co jsou vybavené těma desítkama přístrojů, je už pro ten personál tak důležitý, že vlastně si uvědomili, že je potřeba investovat do té infrastruktury. Tou telemetrii jako jste schopni nahradit i nějaký sondy, které mají různý výrobci, nebo co tam jako k tomu jako přidáváte? Jo? Jako... Ne, já úplně bych neřekl, že to chceme nahrazovat. To specifikum u nás je, že víte, ono je to jakoby tak, že vlastně dneska switche a Wi-Fi potřebuje každý. Jo? Jasně, jsou firmy, co řekly, že Wi-Fi ne, ale jakoby nějaké síťové prvky má dneska každý. A to naše specifikum spočívá v tom, že my z každého prvku dokážeme udělat senzor pro sběr analytických dat. Prostě si to jenom zapnete a dělá se to v hardwareu. Takže my posíláme z těch switchů, z těch access pointů telemetrické data. Když budu trošku jako víc technický, tak je to vlastně jako my měříme výkonnost a odezvu na TCP handshakeu a pak měříme aplikační dotaz a odpověď a řekneme, že za tuhletu prodlevu v té síti může síť a za tuhletu prodlevu může aplikace. Takže to je to specifikum. Takže dáváte tam tu berličku těm týmům, který se hádají, ty máš problém na aplikační vrstvě, ty máš problém na síti a tady vy to relativně hezky můžete jim odhalit a říct jim, tady máš vlastně tu chybu. To je častý boj interně. Nemilé je, pokud jeden člověk má na starosti aplikace i síť, ten se pak nemá s kým hádat, anebo komu to dokazovat, ale spíš to ubejvá, protože ty sítě jsou opravdu velice komplexní a vlastně jako dneska ta firma potřebuje buď nějaký partnery nebo někoho, kdo jim s tím pomáhá, protože nemůžete zaměstnávat jako odborníka úplně na všechno. Je to strašně jako ekonomicky neefektivní. Takže tohle,
nesměruje to k tomu, aby jsme dělali nějakou IPS-ku nebo IDS-ku, jo? Jakože můžeme ty flow pak posílat do nějakého CMu. Takže jste otevřený nějaký integraci s dalšíma stramama. Přesně tak. Takže není to jakoby náhrada nějakých sofistikovaných sond, určitě ne, ale vlastně je to věc, kterou si zapnete, protože ten switch potřebujete. Proč si to nezapnete? Přes něj to jde, tak ve finále. Tak, a zapnete si to třeba na ty accessové úrovni. To znamená, my říkáme, že měříme user experience. To znamená, jestli ty zaměstnanci opravdu se jim pracuje dobře, protože podle statistik taková ta odezva v síti, pokud jako kontinuálně překročí 300 milivteřin, tak ty lidi neví, jestli klikli, neklikli, něco se tam točí, něco vyterminuje, neví, jestli tam žije nějaký duch v tom systému, který jim tam kliká, jo, a tak dále. Takže jako tyhle ty neduhy dokážete dneska jako rozeznat bez toho, abyste investovali do nějakých sofistikovaných řešení. Zapnete si to prostě na switchi. Ten switch potřebujete. Bez něho to stejně nejde, tak proč si tu vlastně ten výkon jako nepoužít? A ten růst teda v Čechách, protože teď jste mi oba odběhli od té otázky, tak Slovensko si vyjmenoval, že tam těch příležitostí je skutečně hodně. Budeme držet palce a v Čechách to vidíte jak? Co vás čeká? Ano, v Čechách máme jako zaběhnuté partnery. Zase takové jako specifikum je, že vlastně většinou ten partner dělá něco a extreme. Jo? To znamená jakoby abych to řekl jako úplně otevřeně, nemáme tady opravdu velkou bázi partnerů, který by dělali jenom s náma. My tomu jako rozumíme. Ten náš přístup je, že vlastně jsme tolerantní a jsme trpěliví. To znamená, my víme, že ta technologie je skvělá a neděláme nějaké věci, jako nějaké silové rozhodnutí a tak dále. Naopak jako čekáme a postupně si sbíráme ty zákazníky a vlastně to přesvědčuje ty partnery. Ale jak říkám, těch partnerů je to jako určitě jako do 10, takže vlastně i to, pokud někdo jako má zájem. Určitě nás někdo slyší, poslouchá, teď pokud se mu to má strašně někdo líbí, přesně může zájem zavolat. A už se mu stalo, že vlastně zjistil, že u jiných vendorů prostě byl 5., 6. v pořadí, tak u toho Xstreamu je pořád ta šance vybudovat si tu excelenci, protože technologie je skvělá, stačí se podívat na Gartnera, není to jako moje hodnocení a může si ji vybudovat velice rychle, může prostě se jako vyšvihnout. Jakoby. No toho bych se chtěla dotknout, toho tématu. Ty jsi zmínil ty 2 velké hráče, vaší konkurenci. Já si myslím, že u vás bude trošku asi jiný přístup, takovej víc jakoby osobnější, ten partner, že dostane jako větší péči. Jo, když budu prostě stát v Cisku ve frontě, že budu chtít prodávat Cisco, tak to nebude úplně asi, nebudu tam braná jako nový partner s takovou velkou přidanou hodnotou. Pokud ale přijde partner, který se rozhodne pro vaši technologii, naučí se, prostě vyškolí se, proškolí se, porozumí tomu, myslím si, že si to musí i trošku zamilovat, musí tomu věřit, tak od vás určitě dostane takový, jakoby, nemám ráda to slovo onboarding, ale lepší péči pro ten rozjezd. Vy mu určitě pomůžete. Podporu, je to tak? Podporu, přesně tak. Podporu při tom rozjezdu. Určitě o to stojíme. Jsme tak nastavení, to znamená, já třeba miluji akviziční biznis a jestli ho dělám u koncového zákazníka nebo u partnera a je pro mě ta akvizice ten partner, tak mě to baví, protože jsou to noví lidi, nové tváře. To je to, co vlastně na té práci mám asi jako nejradši. Kdybych to zase jako přirovnal ke konkurenci, tak ten overhead, který vzniká vlastně v nějaké firmě, je dán většinou tou velikostí, že prostě máte prostě x typů nějakých rolí a ty potřebujete živit, oni potřebují, že platit hypotéky a tak dále. A když to zase srovnáte, tak ten overhead u nás zase není takový. To znamená, i ten fokus na velikost projektu je jiný jako u těch jakoby největších jako světových hráčů. Jo? Já si dneska dovolím tvrdit, že nám vlastně ta konkurence strašně pomáhá, protože vlastně tou komplikovanou licenční politikou vlastně oni ty zákazníci vlastně tohle jako prokoukli a jim je dneska jako jasný, že když jednoduchý projekt se skládá z kitlistu, který čítá 30, 40, 50 řádků, tak i pro toho partnera je to strašně jako zložité, aby těch 50 řádků bylo správně napočítaných. Teď lidem není jasný, proč ty řádky jsou za 0, jo, protože už jako se zjistilo, že když jsou tenhle rok za 0, tak za další rok už za 0 nebudou. Takže ale musíte je tam mít a musíte je obnovovat. A to jsou všechno jako věci, které vlastně nás odlišují od té konkurence. Jo. Taky to není o tom, že bychom stavěli ten zámek. Jo. To znamená,
vlastně pro toho zákazníka, pro partnera je strašně nevýhodný, když se jakoby zamkne. Jo? To znamená, partner nebo vendor mu tam prostě natlačí nějaký protokol, který funguje jenom s jeho portfoliem. Jo? To je jakoby pak jako velice jako nebezpečný. A pak tady máte nějaký ITIL přístup, který říká, pojďme dělat dual vendor strategii, nedělejme to jednobarevně a tak dále. A to jsou všechno jako věci, co nám jako pomáhají a proto i nový partner vlastně jako nemusí hned jako čelit problému, že se musí naučit něco proprietárního. Jo? A nebo že tohle funguje jenom s tímhle. Jo? Další věc, co nám pomáhá, je nějaký jako životní cyklus toho hardwareu. Jo? To je taky jako věc, co se měří. To znamená, vy si prostě nakoupíte nějaký hardware, já nevím, třeba příští rok a pak se jako měří, jak dlouho ten hardware můžete jako používat pro ten váš biznis. Jo? Takže tam taky vycházíme jako ve statistikách poměrně razantně líp než naše konkurence. Jo? Že koupíte Wi-Fi nový kontroler a nemusíte ho měnit za 5 let, ale třeba za 8, jo? Nebo něco takového. Takže to jsou jako všechno ty věci, co nám pomáhají. Zmínili jsme to několikrát, nebo respektive ten IT svět, ty technologie jsou hodně rychlý, těch zařízení přibývá hodně. Jak k tomu vlastně Xstream přistupuje nějakým inovacím, které v blízké budoucnosti budou? Kam vidíš ten směr Xstream Networks, jestli to bude čistě jenom o Wi-Finách, nebo jestli tam máš něco, nebo respektive jestli třeba přemýšlíte nad nějakou akvizicí nových společností, budete rozšiřovat trošičku portfolio, nebo budete čistě furt síťovej? Nevím, jestli úplně jsi schopen na to odpovědět, ale vlastně mě to teď, když se spolu bavíme, jak mě to zajímá. To jsou skvělé dotazy. Nebo co by si přál? Sám bych rád měl odpověď na ně. ne, opravdu, já jsem opravdu jako, ta moje pozice se jmenuje Account Executive, takže jako nejsem bohužel účastníkem nějakých strategických, tak něco samozřejmě z těch interních callů vydedukuji. Mám pár známých, co jsou jako na vyšších místech, ale abych jako neodbíhal a odpověděl. Ono dlouho byl tady hype toho cloudu, jo? Že jsme říkali, že všechno bude v cloudu. Myslím si, že teď jsme na takovém jako pomezí, že hromada zákazníků zjistila, že cloud je fajn, ale ne určitě všechno do cloudu. To znamená, vidím takovou jako renesanci toho hybridního modelu, že část těch věcí má být v cloudu, OK, to nám dává smysl, a část těch věcí si necháme on-prem. Já jsem strašně rád, že vlastně že u nás se netlačí, že tohleto portfolio může být jenom cloud manage. Jo? Tohleto portfolio může být jenom on-premise manage. To znamená, ať si koupíte dneska jakýkoliv switch nebo access point, tak ten může být manažovaný buď cloudově nebo on-premise v rámci stejné licence. To je zase jako důležité si uvědomit, že nemusíte nic výhodit. Že se můžou rozhodnout v podstatě v průběhu nákupu těch vašich produktů. Přesně tak. Což je jako zase jako věc, kterou konkurence teď dobíhá. Ne každý to tak měl, ale zjistilo se, že vlastně ten trh k tomu všechny jako dotlačil. Takže já jsem rád, že Xstream tohleto razil od začátku, jo, a s každou další akvizicí, kterou udělal, tak se to snažil jako integrovat. Takže to je první věc. Určitě zavádíme věci typu machine learning. Já úplně nerad mluvím o artificial intelligence v rámci jako networkingu, dávám jako příklad. Asistent inteligence. Máme tam samozřejmě nějaké licence, Copilot jako licence, která vám jakoby našepkává, co si ta síť myslí, že se stane. Typicky, já nevím, když dám příklad, my dokážeme jako pozorovat, že na optickém transceiveru se zvedá napětí, protože prostě to vlákno má nějaký útlum, anebo ta součástka, ten kus toho jako křemíku je potřeba, aby se víc napájel, aby to světlo dostřelilo dál, tak my dokážeme třeba jako říct, vypadá to tak, že za půl roku budeš potřebovat vyměnit transceiver. Jo? Že jako, jenomže to je machine learning, to znamená, a já bych osobně, i kdybych byl majitel firmy, si nepouštěl jako rozhodnutí typu, aby nějaká umělá inteligence rozhodovala nad nějakým rozhodnutím. Chtěl bych dostat doporučení, chtěl bych dostat informaci, hele, my si myslíme, že tohle se stane, ale určitě máme těch jakoby, víte co, ono to přijde, jo, protože jak to je v cloudu, tak ty data se jako anonymizovaně dokážou shareovat a dokážou se dělat jako velké statistiky nad těma datama, ale nemyslím si, že to je jako na spadnutí, jo, říkám, jsem rád, že to je ta možnost i v cloudu, i v tom on-premisu. Se hrozně líbí ta vaše otevřenost, jakože
Jo, jak si teďka řekl, tu možnost jít od on-premu do cloudu, že prostě nesvazujete to nějakýma hromady licencema, je to takový jako, myslím si, že to těm zákazníkům může být... Životnosti příjemný. Jo, nemusím řešit hromady věcí, jo, prostě jsou vendoři, kterých přesně, jak si řekl, potřebuješ 50 nějakých řádků, aby si to někde naplnil, ale u vás to tam jako je otevřený a hlavně jste otevřený k další integracím s dalšíma vendorama, což mi přijde taky super. No, když mluvíš o těch integracích, tak typická integrace, co se nasazuje hodně jako v Čechách, je propojení NG firewallu s naším NACem. Jo? To znamená, pokud NG firewall reportuje, že tenhle ten endpoint dělá něco špatně, tak my tu identitu sdílíme na úrovni jako LANky, lokálních sítí a na úrovni perimetru. No a náš vlastně jako naše síť na to zareaguje tím způsobem, že vymění dynamicky VLANu na tom switchi, jo, nebo mu vypne fyzický port, jo, kdyby opravdu přišel nějaký alert třeba z nějakého ransomware detekčního systému. Ale máte hezkou integraci s Infobloxem, kde v podstatě na začátku vlastně, když přijde ten request toho zařízení s tím NACem, než to zařízení přijde do té sítě, tak kdo bude předávat nějakou IP adresu, je DHCP server, máte vlastně už předpřipravenou integraci s Infobloxem a ten NAC je v podstatě jako taky jedna z hezkých věcí, kterou máte, musím říct. Jako. No. Je to tak, je to demonstrace ty otevřenosti. Jo? Je nám jedno, jestli ta integrace bude, já nevím, s Palo Altem, s Checkpointem, s Fortinetem, nebo s Infobloxem, nebo s nějakým, já nevím, CrowdStrikem, XDRkem, EDRkem, nebo nějakým detekčním systémem na ransomware, to máme nasazený v rámci jednoho většího státního zákazníka, který má hodně poboček. Takže těch integrací jako hromada a vlastně, a když Xstream koupil Brokádu, teď nedám asi ten rok 2017, tak díky té akvizaci jsme koupili produkt, který se jmenoval Workflow Composer. Byla to taková cross-domain automatizace. A o té automatizaci se dneska taky strašně mluví. Management a různý jako stakeholdery těch společností dostávají KPIčka, aby něco automatizovali, aby uvolnili ruce těm týmům. Takže vlastně to je jako další taková jako doplněk toho našeho portfolia, že dokážeme vlastně dělat tuhletu automatizaci napříč vlastně doménama typu, já nevím, NG Firewall, DNS protekce. Už jsi tady zmínil oblasti zákazníků. Mě by zajímalo, kdyby si mohl vyjmenovat nebo jmenovat, jestli to vůbec lze, nějaké jakoby velké úspěchy nebo projekty, na který si sám hrdý. My víme, že teď tady sedíme vedle takové pěkné budovy, kde Xstream odvedl fantastickou práci, kde jsme společně také spolu byli. Tak jestli by si se chtěl podělit o významné a velké projekty, které se vám podařily. Tak jsou veřejné a neveřejné. Přesně tak, jde mi o ty veřejné, abyste neměli nějaké problémy, nebo respektive veřejné a neveřejné reference. No. Určitě si můžeme zmínit jako typického zákazníka v rámci nějaké vertikály. Jo? Tak třeba v rámci jako retailu máme určitě hezkého zákazníka, je to Albert nebo Dr. Max. To jsou zákazníci, co používají naši technologie. My víme, že nejsou problémy, že prostě jako ta síť je bezvýpadková a vlastně ideální je, že o tom nevíte. Jo. Že to funguje. Přesně tak. Sedíme tady v Karlíně vedle mediálního domu Ekonomie. To je náš velký referenční zákazník, kde jsme vlastně jako začali tím, že jsme Ekonomii pomohli vyřešit problém s pokrytím Wi-Fi. Wi-Fi je taková věc, že vlastně vyžaduje překážky. Jo, že když máte jako velký otevřený prostor a opravdu potřebujete ho pokrýt desítkama access pointů, tak vlastně ten design si musí udělat opravdu jako citlivě, aby se nestalo to, že mobilní telefon uprostřed toho prostoru uvidí na 30 APček a sám nebude vědět, kde se připojit a bude docházet vlastně k nějakému jako nehezkému roamingu. Takže tím jsme začali. No a pak samozřejmě díky tomu, že Ekonomie byla spokojená, tak vyměnila, málo lidí ví, že krom toho, že Ekonomie je jako mediální dům, že provozují vlastně druhý největší free mail v rámci republiky. Oni po tou sítí, a teď já nevím, oni mi to kluci říkali, ale to jsou jako desítky milionů mailů, co tam jako protečou, jo? Takže ten overhead na tu síť je jako obrovský. Takže postupně jsme tam dostali naší Fabric technologii i do kancelářské sítě, i do těch datacenter. Velká reference Moravskoslezský kraj, kde jsme vlastně jako poskytli NAC pro 8 nemocnic nad heterogenní infrastrukturou, takže to je příklad governmentu. Máme tady několik government zákazníků jako v Praze, ale říkám, to není jako není veřejný. To public, to je moc blízko. To není veřejný. No a z manufacturingu
Náš největší zákazník je Škoda Auto. Říkám, tam ta síť je opravdu jako obrovská a ty SLAčka na tu síť, na jako bezvýpadkovost ty sítě jsou opravdu jako drsný. Oni dokážou, jenom pro vaši představu, tam vlastně ten pás, já nevím, jestli stojí to za to jít se tam podívat, jak to vypadá. Ta optimalizace je tam opravdu jako dotažená strašně daleko a vlastně jakýkoliv jako mikrovýpadek ty sítě má za následek okamžitou ztrátu revenue, protože se neudělá tolik aut, co se za tu změnu musí udělat. Jo. Takže my jsme strašně hrdí, že vlastně ta naše síť je tam aktuálně jede 10. nebo 9. rok bez neplánovaného výpadku. Jo, představte si, že provozujete síť, kde je 3000 switchů a jedete prostě tolik let bez neplánovaného výpadku. Vlastně tam je výpadek plánovaný během ty závodní dovolené. Tam samozřejmě ty síťoví administratoři ani nespí. Jo. Mají závodní dovolené. Během těch 2 týdnů. Takže a děláme tam referenční návštěvy, kdo bude mít zájem určitě. Já se tady hlásím teda. Určitě Já bych moc ráda. V říjnu máme v plánu, že se udělá jako velká referenční návštěva. A jsou to zákazníci vlastně, asi o tom můžu jako říct třeba Cellier Belot, to je jako velká provozovna ve Vlašimi, výrobce sportovních nábojů, který vlastně se rozhodovali, jestli půjdu do klasického networkingu nebo do fabric networkingu a díky vlastně povaze toho prostředí, kde ta výroba jako funguje, jo, tak tam není úplně jako možné se dostat do ty budovy, kde zrovna probíhá míchání nějakého prachu a nemůžou tam, normální ajťáci se tam jako nemůžou dostat, jo, nebo třeba... Myslíš střelného prachu. Ano, tohohle prachu. A nebo třeba můžu vzpomínout ještě v Praze hezkou referenci Protonové centrum. To je zase jako zákazník, který jako migroval kompletně z jiného vendora na nás, takže jsme se museli zbavit nějakých proprietárních protokolů a jde to vlastně. Dokázali jsme ušetřit, dokázali jsme technologicky pozvednout toho zákazníka. Krásný projekty, gratulujem určitě. Je to tak, Ondro? Je to tak, hezký to je. Kluci šikovný, jste? Tleskáme. Jako odborníka na jakoby síťové technologie by mě zajímalo, jak vidíš největší výzvy, vlastně, kterým bude čelit síťový průmysl? Jako sítěřský firmy v následujících letech, 1, 2, vyber si, jestli tam vidíš nějaký potenciál. Co se stane? Kde vidíš nějakou... No, tak jedna z těch výzev je, že vlastně za příštích 5 let se má téměř zdvojnásobit počet zařízení, co bude potřeba připojit do sítě. Jo. Což pro mě jako pro člověka, co prodává switche a APčka, říká mi to, že dělám vlastně dobrý biznis. Protože vlastně... To poroste. Protože těch switchů bude potřeba víc a víc. Protože těch deviceů bude víc a víc. A těch access pointů bude víc a víc. Takže jedna z výzev. Já jsem si myslel, že výzva bude trošku to 5G a nástup 5G. Ukázalo se, že naopak, že vlastně ty Wi-Fi projekty tady jsou a je jich víc, protože hromada firem hromada vlastně jako organizace zjistila, že vlastně ta Wi-Fi je strašně pohodlná. Mimochodem, teď jsme oslavovali 25 let od vzniku Wi-Fi, takže už vlastně to s náma žije. Ale on si způsobem nechceš, ani ty podniky nechtějí pustit ty svoje data jako do nějaký 5G sítě někam tamhle. Oni jsou privátní, ale my víme, jak to vypadají s privátníma MPLS-kama. Takže určitě nějaké výzvy tady budou. Asi tu bude vlastně machine learning a vlastně asi cloud a pak bezpečnost, protože ty device, co my budeme za těch příštích 5 let dávat do ty sítě, to nejsou počítače. Jako ten nárůst nebude v tom, že budeme mít 2x tolik počítačů, ale budou to různé přístroje, které dostanou síťový interface. A to nejsou firmy, co by dokázaly se dívat na ten přístroj jako na sofistikovanou IT věc. Jo? To je třeba měřič teploty, spínat žaluzí, já nevím, tady mikrofon nebo prostě nějaké světlo. Takže oni k tomu jako přistupují jako tak, že dají tam ten interface, ale nedokážou ho moc zabezpečit. Jo? A pak přijde security auditor a řekne, máte v síti 20% deviceů, na kterým běží protokol, který je nezabezpečený. Jenomže oni ho nemůžou vypnout, protože pak by ten device ztratil tu hodnotu toho síťového interfaceu. Takže vlastně asi ta bezpečnost accessové vrstvy, podle mě, je určitě jako výzva zabezpečit všechny tyhle ty přístroje. Takže konvergovaný Ethernet, myslím, že Wi-Fi se stává čím dál tím víc kritickou infrastrukturou. Dneska už máme zákazníka, co třeba ani nepočítá s tím, že bude mít kabel
přivedený k počítačům, ale počítá automaticky s tím, že Wi-Fi musí být tak robustní a redundantní, protože ty moderní počítače už ani nemají ten kabel a firma nechce kupovat dock station, protože ty lidi, sedíme tady u Scotta Webera, ty lidi tady kozují, migrují, prostě chvíli si sednou na dvoreček, chvíli si sednou na nějakou designovou židličku, nevydrží tam sedět dlouho, takže pak se musí přesunout na nějaké pohodlné křesílko a vlastně chtějí vlastně jako ten vlastně COVID to zboural. To chci říct, že COVID to trošičku jako změnil ten přístup té práce, jak se pohybujeme a vlastně, když to vemu v našem kancelářích, tak vidím v podstatě 99% lidí sedí na Wi-Fi a nikdo ten kabel jako nepoužívá. A k tomu vlastně směruje vlastně náš nový produkt, který budeme jako pouštět do světa v nějaké GA verzi koncem tohohle roku a to je ZTNA. Vy asi znáte tu zkrátku Zero Trust Network Access. Jo, my říkáme, že budeme mít Universal Zero Trust Network Access, to znamená, bude nám úplně jedno, jestli ten počítač je v kavárně, nebo je v korporátu, a nebo je prostě přesně na nějaké jako public síti. Budeme umět zabezpečit vlastně tu komunikaci způsobem, že nebudeme vlastně muset vlastnit tu infrastrukturu, která je použita pro přístup toho deviceu. Jo? To znamená, bude jeden policy, nějaký server, co bude dokázat tu policy vnutit na úroveň endpointu. Takže už nějakého agenta na asi nebys to neudělal. Bude to tak nebo taky tak. Tak nebo tak. Když budeš v té infrastruktuře nepotřebuješ, když potřebuješ. Buď ten agent bude sedět na switchi, jakoby, když to hodně zjednoduším, nebo na access pointu. Že trošičku do té bezpečnosti ale jdete. No, když jsme se předtím bavili. To je výzva toho zabezpečení té accessové vrstvy a vlastně to, jak to ten COVID jako zboural. Jo. Ale zase typicky konkurence to má tak, že vy si musíte koupit buď řešení, které je pro, já nevím, ten kampus, kde ten office existuje, a pak máte separé řešení pro tu univerzálnost těch kaváren a těch open spaceů. A my to chceme udělat jako jeden univerzální jakoby přístup. Máme tady ještě jednu otázku. My jsme s Ondrou hodně přemýšleli, jestli ji položíme. Tak Petře, víme, že seš v Xtreamu 7 měsíců? Teď nějak? No vlastně jo, 7 Já jsem si to nastudovala, myslím, že 7. A 10 dní. Myslím si, že to bude 7. měsíc, že jedeš. Známe se, zajímá nás, jak se ti tam líbí. Určitě jsi spokojený, vypadáš fantasticky. Kdybyste chtěli, můžete nás sledovat i na YouTube kanále, abyste viděli, jak to Petrovi sluší. Zajímá mě, jaká je tam jakoby firemní kultura. Je to přece jenom trošku něco jiného, než když jsi byl zvyklý pracovat. Tak jak to tam vnímáš? Jak je to odlišný, nebo co by si vypíchnul, co naopak ti vyhovuje? Děkuji za komplimenty a abych ti to obrátil, tak jsem podovolený, děkuji, ale já jsem podovolený. Počkej příští týden, to zase zvadnu jak květina. Jo. Tak pro mě je to nový, protože nikdy jsem nedělal v americké firmě. Tím bych asi začal, jo? Že vlastně já jsem si zažil malé české firmy, pak jsem si zažil větší českou firmu, pak jsem nastoupil do Veracompu, Veracom byl koupený exkluzivem, takže jsem si zažil poprvé, co to znamená dělat pro firmu, která je na burze, jo? Sice na francouzské, ale pořád na burze. Jo, vy víte, že Francouzi mají spíš takový socialistický přístup k životu. Korteč po volbách. Tak. A teď vlastně zažívám americký přístup k životu, jo? Takže vlastně je to, kdybych to jako... Jiný to je v tom, že vlastně moc nepotkávám kolegy, potkáváme se spíš jako virtuálně, ale tím, že jsem měl Xstream na starosti už v exkluzivu 7 let, tak to pro mě nebylo něco, co jsem jako nevěděl, jak to jako funguje. Jo. Takže z tohohle pohledu mám pocit, že ten americký přístup k životu a k té firemní kultuře je trošku jiný než ten evropský. Jo. Mně se to líbí. Já jsem člověk, co je jako zaměřený na cíl a na výsledek. A taky radši hledám něco pozitivní v každé špatnosti, než abych jako říkal 10krát, proč to nejde. Takže to mi jako vyhovuje. Vyhovuje mi ten jako drive ty firmy, že vlastně opravdu ta firma jako ví, co dělá a ty věci jsou podřízené tomu, co je ten cíl. Jo? Samozřejmě i u nás jsou změny. Víme, že ten networkingový market za poslední rok jako nedosahuje takové výkonnosti, jako to bylo po covidu, jo, a že došlo k nějakému jako prozření, že ty backlogy tady jako nebudou do nekonečna, jo, protože víte, že ten hardware nebyl, čekalo se na něj rok, teď se čeká 3 týdny, jo, takže to je jako dramatická změna, co se stala. Další velká výzva jsou akvizice ve světě, jo, takže to taky jako to firmou nějakým způsobem samozřejmě jako nějak hýbe, když se vlastně z konkurence, ze 2 konkurentů stane jeden konkurent,
A firemní kultura, teď ji poznám vlastně, protože máme velký sales kick-off ve Washingtonu, kde bude téměř jako celá firma, takže se na to jako hodně těším, že to jako zažiju, absolvuju to takhle jakoby... Tu velkou akci, tu americkou. Tu Ameriku, přesně tak. Chlapec z vesnice půjde do Ameriky, takže si to jako otestuju, takže... Aby si jim nemusel radit, jo? Já bych se nepodceňovala, Petře, jo? Já si zatím netroufám radit v Americe. No, možná to přijde. Děkuji za pořád seš kluk ze střední Evropy, jo? Ano. Šikovnej. No právě. Střední Evropa neexistuje, východní Evropa. My říkáme střední Evropa. My to bereme, my v Praze to bereme, že my jsme střed Evropy, jo, ale nechci se nikoho dotknout. Chceme ti asi závěrem popřát, ať se ti daří, ať tě práce pořád takhle skvěle baví. Udělal si strašný kus práce v exkluzivu. Ještě jednou díky za projekt, který si rozjel, a to je Pivo o 6. Určitě jako musím říct, že ta akce je naprosto skvělá a geniální, takže ať vymyslíte další takovouhle podobnou akci v Extreamu. Přejeme ti opravdu jenom to nejlepší a děkujeme, že jsi dneska přišel do podcastu Na vlastní nebezpečí. Moc děkuju, Petr. Bylo to super a budu se těšit na třeba příští povídání o nějakým zajímavým zákazníkovi, o nějaký, jak jste pomohli se sítěma a se zabezpečením nějaké infrastruktury. Moc děkujeme. Taky vám moc děkuju a děkuji celému Exkluzivu za ten support, co ve vás máme. Jo? Je to opravdu, myslím, že nádherný příklad, jak taková partnerská symbioza může jako vypadat. Dávám to jako za příklad většinou u nás. Toho si strašně moc vážím. Takže díky ještě jednou za pozvání a já se budu taky těšit na další projekt. Díky Petře. Díky.